já potřebuji taky pro rohlíky. Ale a teď hned nebo? Máte ty šedý, tyhle, ty to pěkný. Ale to už mám dlouho, ale Vojtíko, No jo, jak já- do toho nohama, tak to nedrží. Já dozadu nesedám. Ježinko, to je... Učí správně, že jo? No, vy, tohle jsou takový ty, No, takový ale tohle chytráky. za nás nebejvalo, No, mami. A oni, když dostanou ten test, tak ono je to těžký. Tak Jo, oni, ale když víte, si to za nás ani tohle nebejvalo. No, dřív se to My psalo jsme měli diktáty, doplňování, jestli to teda umíme. nebo na tabuli, víc, něco No. a tohle a ono je to těžký, tohle z toho. A já ani nemám větvičky jako v květníkách.